vezmeme srnce, Čanovi dáme orgány. Tak, zavřeme rovnou. Čane, tobě dáme vnitřnosti, abys mohl mít. Ale když se věší srnec ve dvou, je to mnohem jednodušší, než když se věší prase v jednom. Když věšíš prase v jednom, který má třeba 50 nebo 60 kg, tak si u toho celkem mákneš. Tak, dobrý. Klidně takhle ho rozevřeme, ať to větrá. Tak. Ještě tady maličko otevřu ten hrudník ze předu, aby to mohlo se chladit. 17. srpna srnce. Hodin bylo 7:20. Tady napíšeme číslo plomby znovu, protože jedna část slouží pro evidenci hospodáře a druhá část toho útržku pro transport zvěřiny, když to povezeme třeba do toho výkupu, nebo jestli to bude chtít někdo z kolegů. Tady musíme vyplnit ještě číslo povolenky k lovu, samec a váhu pak doplníme po zvážení. Takže tím bychom měli administrativní část za sebou a můžeme se vrhnout na prvotní zpracování zvěřiny. Je vlastně něco, co vždycky náleží lovci, což jsou ty orgány, takže je taková jako tradice si dát po tom úspěšným lovu játra, takže si uděláme játra na grilu. Jak se váží ta játra? Hele, uděláme normálně na cibulce s chili omáčkou, dáme tam trochu medu, česnek, cibuli. Srnčí játra si jen tak někde nedáš. A co to je za zbraň vlastně, Jirko? No, je to opakovací kulovnice české výroby, to česká zbrojovka, Uherský Brod, ráže 308 Winchester, kulka o průměru 7 mm a délka té nábojnice je 51 mm. Jako poloplášťová střela se střižnou hranou a je to z toho důvodu vlastně, aby ta střela předala co největší energii té zvěři. Ta střižná hrana je tam z toho důvodu, že když se loví třeba nějaký těžší kus zvěře, nemusí dojít k tomu, že by ta střela prošla skrz na skrz jako u tohohle srnce, což je vlastně ideální, protože v případě, kdy ta zvěř odchází a může odejít třeba 100-200 metrů a když odejde do nějakého hustšího porostu, třeba jak jsme viděli v lese, tak se to těžko dohledává za krvácenou stopu. Po myslivecku říkáme pobarvenou stopu. Ta střižná hrana by nám měla zaručit to, že tam nějaká ta krev vlastně bude, protože to vystříhne vlastně tu kůži v tom místě toho vstřelu. Jaká je pořizovací cena ještě té zbraně? No, hele, nová ta zbraň se pohybuje 1500 €, když by byla nějaká jako hezčí. V současné době se tady tyhle denní puškohledy už jsou jako docela na ústupu. Hodně lovců osazuje ty svoje zbraně nočním veděním kombinovaným třeba nebo termovizí, protože vlastně v České republice proběhla legalizace tady těchto zbraňových doplňků, předtím to bylo ilegální, ale v rámci vlastně zvýšení stavu zvěře se to legalizovalo, aby ten odlov byl efektivnější, takže řada těch lovců si to pořídila, protože hodně lidí jako jde na lov rádo i prostě, když je třeba absolutní tma, nebo třeba i jsou nucený prostě na ten lov jít, protože mají třeba takové škody v tom mysliveckém sdružení, že musí hlídat ty bramborový pole třeba nebo kukuřičný vlastně každou noc třeba, tak to mají rozepsaný na směny, takže je nemyslitelný vlastně. Já naštěstí nejsem nucený chodit na lov za každého počasí, je ten lov, nebo při každém počasí je ten lov trošku jiný, takže je hezký ten lov provádět, i když třeba prší nebo sněží, mrzne. Tak jo, máme připravíno. Tak si nakrájíme jatýrka na hrubo. Takový vybíravej celkem, takže vykrajuju ty velký žíly a takový ty drsnější části, které se špatně žvejkají. Já to tam nemám moc rád. Zatím se nám nahřál rošt, docela si myslím, že se nám to nahřálo, tak se můžeme pomaličku přesunout olivový olej ve spreji, takže si to naolejujeme, dáme jatýrka na páne. Tak, co je u játer hodně důležitý, když je děláme, tak je nesolit. Solí se až po tom, co se udělají, to určitě každý zkušený kuchař ví, ale
je dobrý na to upozornit, kdyby si to chtěl někdo vyzkoušet, třeba s vepřovejma nebo s kuřecíma játrama, nebo kdyby se mu třeba povedlo sehnat crunchí, chtěl to ochutnat taky, tak aby si to nepokazil tím, že tam dá sůl, protože ty játra by nám vlastně stvrdly. Tak můžeme tam lupnout rovnou i ten česnek, je to fakt jednoduchý recept, jediný co se musí, pěkně si je zatáhneme po všech stranách, no. A další úspěšný lovec. 와, 좀 지름으로 왔네, 요? Teď už nemáme s čím přijít, no. 안 돼. 하지 마. Tak játra už jsou vevnitř hotový, kápneme trošku jiná. Ještě to necháme maličko vydechnout, trola. Jo, játra už jsou propečený. Vlastně tady tohle je asi takový nejsilnější kus. Jo, je tam, mají šťávu, že už pomaličku můžeme začít stahovat z grilu, no. Jo, ještě jsem je pepřil, zatímco tady byl myšák, tak jsem tam dával pepř. Dali jsme tam cibulku, podlili jsme tam to víno, med, sůl. Máme hotovo. Dobrou chuť, jdem to ochutnat. Hele, dá se to. Je to dobrý. 여기 안에 박쥐가 날아다니고 있네요. Máme netopíra, no, tady. Hele, a on ví kudy. Šachtu, ale to je ucpaná. Nechce ven, jak je světlo. Jdem ho zvážit teda, Peťo, pomůžeš mi? Odháknem i s těma provázkama. Jsme nízký. Podrž to, jak to vymyslíme. Když bych to dal takhle... je to 18,5.